Takže děkuji za nominaci Ari Šárka, který mě dostal do této hry. A tím chci vyzvat pana ministra Chládka, pana režisera Kohana a Koháka a Milana Luhového, ať pokračují v této věci. Samozřejmě mě polí moji kolegové a já to trošku ještě navýším. A kromě toho, že mě polí, tak dám samozřejmě $100, který patří do této nadace. Takže pojďte na to.